strapon, jdem pegovat. Tohle mě čeká v březnu, až dropne to nový Life is Strange. A oba dva vás bude pálit prdel. Koukal ses na ty dolárky? Nevěř ani slovo, co ten fanboy řekne. Černoši, homosexuálové, anální sex, Somálec se stravenkou, židovský rychlík. Nechám to tady. Divácký zážitek bych měl, kdybys tu pásku neměl na mikrofonu, ale na hubě ty zmrdé. Barober strapon, jdem pegovat. Hajzet by šel na kick, jenom kdybys tam šel ty, ale píču, vole. Hajzet si vymýšlí píčoviny každý den, ty vole. Doslova, kamaráde, včera ty vole tvrdil, že tam půjde jenom, když tam půjde fety. Ale vůbec, vole, nevěř ani slovo, co ten fanboy řekne. Ale aspoň ti toto k maso nevymlátí zuby. Pamatujte, děcka, radši prdel roztrhlou, než bez zubů a s ostudou. Hochu, mně se líbí reklama, že na rande objednáš KFC. To je podle mě dobrý jenom, pokud u tebe ta holka nespí. Protože jestli u tebe ta holka spí, druhý den se prostě uslyšíte na tom hajzlu. A oba dva vás bude pálit prdel a fakt si myslím, že to snižuje šanci na nějaký intimnosti tak o 70%, bro. To je stmelující zážitek. Srát spolu! Spálivý prdele je stmelující zážitek. Zadu ho chytá kolem pasu a hajzet se ptá: Ježíšku, kdo seš? Mike neodpoví a pomalu těma rukama jde výš a výš, až se nakonec dotkne jeho prsou. Hajzet už vzdal, píděním se potom, kdo to je. Come on, se jednou podívá na Heated Rivalry a je v píči, ty vole, kamaráde, to je má generační gayifikace. Tohle mě čeká v březnu, až dropne to nový Life is Strange. Viděl jsi tu hodinovku na mém story? Koukal ses na ty dolárky? Tak samozřejmě, o to jako lepší je, když já přijdu tady na Twitch, zapnu to, a vy sem nalítnete a je tady stejný bordel, stejný chat, stejný donát, stejný suby, jak kdyby se prostě nic nedělo. Rozumíš mi? Jí svého kocoura. No a já jí kočičku, tak jakoby ty vole, kdo to má lepší?